pretože ku mne zavítal až z ďalekých Čiech, spoza hranice, zo západnej krajiny, ten, ktorý sa vám chce predstaviť s tým, čo práve v poslednej dobe dal na hudobný nosič. No a je to taká tá najnovšia tvorba v Čechách, ale na Morave by sme boli blízky, ale hlavne dôležité je, že na Slovácko, tejto moravské Slovácko. No ale k tomu sa všetkému dostaneme. Ale keďže sme vo Folkparáde a je to relácia hudobná, tak ja vám predstavím práve to najdôležitejšie z jeho tvorby. No a čo k tomu viacej dodať? Myslím, že tam práve v tej piesni to je a nájdete aj jeho ducha a potom aj tú tvorbu. No a to potom všetko sa podrobne povypitujem a dozviete sa. Takže, čo iné povedať, keď chceme hrať? Pořád je důvod. Ptal jsem se rosy, proč má plno důvodů časně ráno zmizet, tam za sluncem nahoru. Ptal jsem se ptáku, kam na podzim létají do teplého ráje, že ptáci sám potají. Pořád je důvod, aby tu někdo byl, pořád je důvod, aby někdo básně psal. Pořád je důvod, aby tu někdo snil. Pořád je důvod, aby někdo písně hrál. Tadam tam, tadam daj, tadam tam. Tadam tam, tadam tam. Ptal jsem se noci, kam hvězdy chodí spát, jestli má měsíc důvod všechny je počítat. Ptal jsem se kytek, zda je tu lák pozdraví, nebo jenom tiše vedle nich se posadí. Pořád je důvod, aby tu někdo byl. Pořád je důvod, aby někdo básně psal. Pořád je důvod, aby tu někdo snil. Pořád je důvod, aby někdo písně hrál. Padam dam, da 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 da, padam dam, dam, padam dam, da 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 da, padam dam. Takže to bola prvá skladba od tvojho hostia, ktorý je tu so mnou v štúdiu, pretože prišiel až z Hodonína, keď som naznačil spoza západnej hranice, z ďaleka, zo zahraničia, Karel Charlie Zaďko. Vítaj, ahoj. Ahoj, ahoj, Ľubo. Tak málo kedy máme možnosť predstaviť niekoho z Čiech. Nie je to tým, že by tu nebol priestor, ten tu je, ale predsa len ja rád robíme naživo, lebo je to osobité, je to autentické a nedá sa tam nič tak nejako zostrihať alebo upraviť. Takže Charlie, vítaj a prezrať, keď už som naznačil ten Hodonín, ja som tak celú tú folkparádu naznačoval to prepojenie a Československo. Aké máš ty korene a spojenie? Lebo keď som hovoril práve o Československu, o tom, že je to rozdelené, keď sme trochu hovorili aj o muzike, že ako sa rozdeľuje, aký iný charakter a chytá folková slovenská tvorba, folková česká. Takže kadeľ si ty všetko blúdil, ako si sa dostal do Hodonína? Pretože predpokladám, že práve v Hodoníne vznikli tieto dôvody a potom aj muzika, alebo už skôr predtým? No, písničky vznikaly samozřejmě dřív, ale do Hodonína, jak jsem se dostal do Hodonína, o tom rozdělení ještě. Zaprvé pro mě československo rozdělení není, že samozřejmě pořád, jo. I když teda tam někdo dal hranice, jako, ale oni se za chvíli stejně zruší. A to bych nedělil. A jak jsem se dostal na Moravu, no asi takhle. Začalo to porodnicou Handlovej, protože tenkrát v Prievidzi nebyla. Já jsem se narodil v Prievidzi. A jsou pořád Slovák, mám tady v občance. Akorát, když už mám teďko občanství česky samozřejmě. A do Hodonína jsem se dostal z Brna
takovým záhadným způsobem, ale ten není teď důležitý, tady jde hlavně o muzice. A dělení muziky bych taky nedělil. Já dělím muziku jenom na dobrou a na špatnou, takže asi tak všechno k tomu dělení. No dobre, ale predsa len človek vždy je niekde doma, tak keď si naznačil, Československo stále trvá, tak jednoznačne geograficky v našich srdciach a hlavne s touto muzikou prešiel si Brnom a Hodonínom. Tak povedzme, Hodonín sa nachádza, to je Moravské Slovácko. To je také úplne krásne to prepojenie, kde hádam nepomôžu ani hranice. No a kde tá muzika zastihla? Kde si začal trvať tak ako v detstve, ako sa hovorí, že gitara, vytúžený hudobný nástroj, alebo bol to iný hudobný nástroj? A sprevádzal ťa už z tej pôrodnice, z tej handlovej. Ja by som sa o tom rozprával, pretože do handlovej mám tiež blízko, študentské roky, ale muzikánsky teda, ako ťa to sledovalo, až to potom aj prepuklo do tých dôvodov a do tých pesničiek tvojich. Jasně, Lubi. Podívej se, asi takhle. Muzika mě chytla asi tak ve 4 rokách, když mě moje mamka koupila poprvé harmoniku tahácí, ta byla větší jak já. Pak jsem chodil samozřejmě jako většina lidí, kteří nějak rodiče tlačili do muziky, tak do lidové školy umění, strašně moc roků, už ani nevím kolik, 8 nebo 9. No a tak dělal jsem všelijakou možnou muziku, dělal jsem samozřejmě big beat jako každý mladý, že ve sklepě a různě. A rušili jsme nejenom sousedy, ale potkány, kterých tam bylo dost. No a pak se člověk ožení a všechno to tak jde dál, pak se to zase všecko pokazí. No a najednou jsem se odstl v Hodoníně, tam žiju, je mi tam dobře, mám tam bezvadnou ženskou, ale v Brně jsou doma. V Brně jsou doma a samozřejmě, když přijedu na Slovensko, tak jsou doma tady, že? Protože když mluvím, potom teďko se nebudu zbytečně tady dělat chyby, ale slovenčinu, i když je to paradox, tu mám furt v sobě, protože jsme doma slovensky mluvili v Brně, že babička byla Slovenka taky, že děda, mamka, teďka, který žije v Prievidzi, toho samozřejmě chci pozdravit. A i s tetovánkou. Dneska se tam stavím, taťko, tak mě navařte něco dobrého na jídlo. Jsme se dlouho neviděli, no a tej se dál. No, keď sme hovorili o tej muzike, naznačili, tak ty si práve preto zavítal aj k nám, nielen preto, že túto muziku máme spoločne radi, ale ako aj autor, tak prišiel si predstaviť svoj hudobný nosič, svoje dielko hudobné, tak predstavme ho aspoň tak názvom, aby vedeli, kde hľadať naši poslucháči, no a čo aj ponúkneš ďalšiu z piesní ako druhú novinku do našej folkovej hitparády. Výborně, takže písnička, která se jmenuje, to řeknu nakonec. Já vždycky říkám, když hrajeme na koncertech, že když je člověk, když má peníze, to dobrý, když je zdravý, to je úplně super, ale když nemá kousek štěstí, tak mu je to platný. Takže CDčko se jmenuje Kousek štěstí. A ten vám všem přeju, no. A pod týmto názvom ho aj nájdu. A čo ešte k tomu patrí, aby vedeli hľadať autora? Ja som ťa predstavil ako civilným menom. Je tam napsaný Charlie a Torzo, protože mám skupinu Torzo, která hraje už 16 roků. Dneska se mnou hraje na basovou kytaru Dušan Antal a na perkuse a bonga Rasken Ráchela, který je z Dunajské Stredy navíc. Jo, my jsme v podstatě všichni Slováci, protože můj basák žil pod Tatrama asi 25 let, no a Rasken teď žije taky v Hodoníně a do dneška neumíře. Takže to je presne ako na Slovensku, a keď si tak zablúdil na juh, všetci ste tu Slováci. A odpovedz nie Igen. Igen, Kousek štěstí. Slámu pod hlavu si dává, co půjčilo mi obilí. Z trávy nechci teplý zábal, stejně vstávám za chvíli. Hledám cestu, kterou půjdu, jen tak ve svých myšlenkách. Prázdnou rukou plnou studu musím mávnout na zázrak. Hledám asi kousek štěstí, chci ho půjčit na chvíli. Říká se, že čer nikdy nespí a zlatý déšti nabízí. Už nevěřím žádným slibům, těch je kolem přece dost. Polknu raději hořkou slinou, než zbyde mi lhostejnost.
Priatelia folkáči, tak to bola ďalšia z noviniek dnešného 31. kola tej českej folkovej hitparády práve od Charlieho, ktorý je tu so mnou, môj host je Karel Zaďko, aby ste vedeli, čo všetko nájsť, keď už sme predstavili, tak aspoň tým nadpisom, názvom jeho hudobné dielko alebo jeho hudobné dietko. No a čo sa týka tej ďalšej tvorby, alebo priblížme našim posluchačom, čo všetko by mohli nájsť na tomto tvojom hudobnom nosiči, ale ešte sa vrátim tak trochu tým muzikantským začiatkom, keď si spomenul aj kapelu Torzo a spomínaš si z Brna, tak Brno je povestné tým, že tam sa to tak krásne prelína, premiešava, tam to je taká silná základňa tramskej muziky, tak ako si sa ty stretol s touto našou muzikou, týmito žánrami, pretože ja si hovoril, že je muzika len dobrá alebo zlá, no ale naše žánre sú tram, folk a country. Takže prišiel si ty do tejto muzikantskej branže tak ako po väčšine, alebo teda aspoň tá naša generácia a tá staršia z tramského prostredia? Asi áno, pretože jezdím na ty čundry, jezdím fakt už, ja nevím, 35 rokov, jo, nebo co, to je strašný už, od malička skoro a takže tam to člověk naposlouchal ty starý, jak se říká, fláky v Brně, že? No a tak si řekl, tak to zkusím udělat po svým, jo, jak to cítím já. Samozřejmě, že v tomhle mě teď poslední dobou strašně pomáhá můj kamoš z Liberca. Je to takový zajímavý, že máme od sebe nějakých 400 kiláků a děláme muziku spolu. Já musím říct, kdo to je, protože to je Monty Štefáček, Roman, je to fantastický básník, je to prostě herec, no šílený člověk, bezvadný chlap, jo, srdce obrovský, stejně jak je on, má 140 kilo, takže to je kus chlapa, takže ten mě hodně štuchá před sebou. Kdybych se nestyděl, tak řeknu, že mě kope do zadku vyloženě, abych pořád něco dělal a je to dobře, no já jsem dřív říkal, že to je zbytečně moc, ale ono to není moc dneska, protože když je toho víc, tak se zase můžou lidi vybrat z těch písniček asi tak nějak. No ale nič lepšie na svete, nič príjemnejšie nemôže byť a to je to najväčšie šťastie a nie len kúsok šťastia, ale dobrí kamaráti. Teraz si spomenul tohto kamaráta z Liberca, ale tak takéto šťastie na interpretov alebo na priateľov z hudobnej branže máš väčšie, lebo keď poviem prepojenie Charlie, Torzo, Kamelot a Roman Horký. Ano, velice. My jsme s Romanem dlouholetí kamarádi, s Bučkem jsme se znali v podstatě už nevím kolik, no strašný roky od jeho mládí. A samozřejmě, že se známe i se Samsonem, s Lenkem, že výborný kluk, dobrý muzikant, palica na tyhle písničky. Já nevím, těch lidí je moc a já bych je nechtěl jmenovat, protože pak na někoho zapomenu a je to takový špatný, no. No hej, to je práve to, keď sa zídeme okolo ohňa na potlachu, tak je tam mnoho stovka, 200, 300 kamarátov a všetci sú rovnakí kamaráti. Ja sa trošku prenesiem k muzike. Keď som spomenul toho Romana Horkého, mal on nejaký taký podnet, ktorý si spomínal aj v prípade kamaráta z Liberca v súvislosti s týmto hudobným nosičom, ktorý predstavujeme? No, tak v podstatě Roman mě křtil 2 CDčka. Teď to nějak nezvládl, protože jsme měli zrovna hraní, tak mě to kluci křtili z fleretu, hrach a spol. Bylo to moc pěkný. A no, já nevím, já už bych asi tady o tom propojování ani moc... No a skôr mi k tomu, že tak ty sa týmto albumom tak trochu vyčlenil z kapely Torzo, alebo je to cesta do budúcnosti, alebo len taký jemný projekt? Ne, to je pořád Torzo, akorát, že už jsem chtěl něco říct sám za sebe. Jo? Jsem chtěl říct sám za sebe, protože Torzo hraje vlastně všechno, my nehrajeme jenom koncerty samozřejmě, protože koncerty, co si budeme povídat, by nás neuživili, tak musíme hrát country bály a co je potřeba. Když si vzpomínám, tak úžasný koncert byl u vás v Piešťanoch, na Loděnici, ano. A to bylo úžasné a taky jsme se sešli vlastně na stejným pódium s těma kamarádama vlastně, s Kamelotem, s Optropem, s Nezmarama, se Zuzkou. Tak teraz zaspomínajme na rodinu, pretože máš tu pripravenú aj pieseň a pozdrav nielen tak cez mikrofón, ale aj priamo svojou tvorbou. Pre koho to bude? Tak, bude to pro taťku do Prievidze, pro Karola, Zaďku. My jsme u podivu máme stejné jméno. A je to vlastne věnovaný pro něho. Tak ať se mu líbí. Priatelia, pre Charlieho otca, no a aj pre vás môj želanie kľudný život.
Měsíc býval koněm a táhnul hvězdný vůz. Já doma řekl s Bohem, jdu hledat štěstí kus. Táta kroutil hlavou a divný řeči měl. Stejně dal mi s Bohem, prostě abych šel. Já klidnej, život měl. Já chtěl hledat být světem posedlej. Já klidnej, život má. Zadek nemusím už zvedat, zkrátka rozum má. Klidnej, život měl. Já chtěl hledat být světem posedlej. Já klidnej, život má. Zadek nemusím už zvedat, zkrátka rozum má. Co já prošel světa, lidi pěknej kus, o štěstí ani veta, a tak jsem řekl šluz. Táta ten měl pravdu, to jsem poznal sám. Proč jinde štěstí hledat, když klidnej život mám. Já klidnej, život měl. Já chtěl hledat být světem posedlej. Já klidnej, život mám. Zadek nemusím už zvedat, zkrátka rozum mám. Zadek nemusím už zvedat, zkrátka rozum mám. Priatelia, folkáčky, folkparáda pomaly listo končí. Ja sa rozlúčim s mojím hostom, ktorý tu bol v štúdiu, to bol Karel Zaďko, Charlie, kamarát. Ahoj, no a posledné pozdravenie, respektíve, kde by ťa mohli vidieť aj s Torzom na najbližšom koncerte? Lubo, já ti děkuju za pozvání, bylo to tady krásný, máte nádherný město, nádherný vzduch a budeme hrát 15. července na hradě Helštýně, Lipníku nad Bečvou a samozřejmě vás tam všechny zvu. Je to nádherná věc, je to hradní bál, je to všecko v kostýmech, je to příjezd Petra Voka z Rožumberka, který si bral Kateřinu z Ludanic, je to nádherný. Stojí to za to vidět, je to moc pěkná akce. Takže priatelia, ďakujem kamarátovi Charliemu a kapele Torzo, predstavili sa svojimi skladbami novinky, my sa lúčime, folkparáda končí, majte sa krásne, zdraví vás Peťo Čudlo Chudovský a slova správza Ľubo Puky Wagner. Ahoj, strejček malíš pre vás. Úsměv dal, když tě jsem pohladil, portrét, co maloval můj strýček malíř. Kyticí do vázy svým štětcem provází, květem plátno posází můj strýček malíř. Kytici ze štětců paletou duhovou maluje barvou, mandlou je medovou, kytici ze štětců